Já jsem si vybral materiál sklo, protože s ním pracuji od svých 13 let a je to pro mě součást mého života. Svobodu. Já pracuji se sklem technikou, vlastně takovým modelováním té bubliny zevnitř, takže mám různý nástroje, kterými vlastně vytlačuju. Vlastně rozpínám tu bublinu do těch různých tvarů, které já potřebuju a snažím se prostě do té věci dostat nějaký prostě náladu, pocit a je to vlastně pro mě takový jakoby, jak bych řekl, deníček nějakých mého psychického rozpoložení, co se do toho snažím jako dostat a takže ta věc vlastně nevypadá jako já, ale je to nějaký způsob, nějaký jako autoportrétní věc, dá se říct.